A to rozbiješ, aniž byste to použil. Já jsem to rozbil. Máme frappuccino. Takže tohle to určitě nemůžu doporučit. Zdravíme vás! Já, novej vlog, novej den! Dneska... Já jsem něco říkala? No, zjedno. Dneska máme nabitý den, máme připravený celý program na dnešek, takže dneska se prostě nebudeme nudit. Jo, připravili jsme si pro vás program. Dneska jde totiž Kuba se svojí babičkou ke kožní. Jo! No a já jsem se rozhodla, jelikož jejich kožní je na Václaváku, tak já jsem se rozhodla, že se prostě připojím do tejtý super party a pojedu s nima, protože na Václaváku... Je fakt, že jsme super parta s babičkou. Jo, jste super parta. Vždycky, když babičkou takhle jdem, tak oni vždycky, jo, to je super parta. No a já jsem vám to záviděla. Jo, chápu. Že jste takový suprácký. Jo. Takže jsem se chtěla připojit a vlastně na Václaváku je Primark a... My vám musíme říct celý příběh, co se stalo. Ne, to nemůžeš říct. Řekneš to? Chci to říct. Ty jo, tak to... Aha, takže hned ze začátku takhle vlog bude hodně deep, jakoby. No, je to hodně smutný, že... Já jsem plakal, přiznám se. Takže pojďme se naladit na smuteční náladu a pojďme to říct. Pokud jste viděli náš Primark haul, tak jste viděli, že jsem tam Kubovi koupila velmi srdceryvný a dojemný dárek v podobě této flašky. Jo, to byl dobrý dárek. Děkuju moc za tenhle dárek. Já jsem vlastně věděla, že Kuba má hrozný problém s tím pít. Mám. A chtěla jsem mu udělat radost, takže jsem mu koupila 2-litrovou flašku s Pokémonama, prostě nádhera. Já miluju Pokémony. Co by Kuba neudělal? Chtěl jí hned začít používat, že jo? Tak se říkal, ale to bude hnusný z toho obchodu jí hned začít používat. No, to jsem si říkal. Tak já si ji první vymyju. Ale byl moc líný na to, že si to umejt ručně. Jo. Takže to hodil do myčky. Což nebyl dobrý nápad, se nakonec ukázalo. Mě je trošku těžký o tom mluvit upřímně. Mě to ještě docela čerství. Nicméně, prostě celá ta flaška se vzala a smrskla se. Jak se vzala, ty jsi tam dělal. A z téhle z té 2-litrový flašky, doslova litrová flaška, doslova ten plast udělal jako... No, to prostě ten plast udělal takhle. No a ne, no, to je malá je! A ani nestojí. Ona nestojí. Protože tady dole je takový, vidíte to? Taková to, no, vyvýšenina, takže prostě je úplně na hovno flaška. A když si říkáte, tak si rozbil tu flašku, to je v pohodě. Ne, ono se rozbilo i to víčko, který přestalo fungovat. Je to, ale úplně naprd. Takže jsem tu flašku ani jednou se z ní nenapil. Rozbil jsem ji ještě dřív, než jsem ji začal používat. Takže já jsem jela do Německa, koupila jsem těhle prostě luxusní dárek. Donča kvůli mě prostě jela do Německa, jediná jí motivace byla, že mi koupí dárek. A to rozbiješ, aniž bys to použil. Já jsem to rozbil, no. Takže dneska jdem do Primarku znova, nebo Danča jde. Já tam jdu znovu do Primarku koupit teda znovu tu flašku. Doufám, že tam bude, protože to byl německý Primark a teď to je pražský. A když jsem byla... Fuj, pražský Primark, smrdí. Když jsem porovnávala oba dva ty Primarky, tak opravdu tam nějaký ty věci chyběly a nějaký prostě tam nejsou. Takže nevíme, jestli tam ta flaška bude. Ale já hodně doufám. Já budu u té doktorky a budu úplně nervózní, ale bude mi úplně jedna ta doktorka. Já budu nervózní s tím, jestli je ta flaška nebo ne. No a potom jsem v Primarku ještě objevila úplně super topy, kde topy? Vlastně takový tílka, jo, takový malinký tílka, který se skvěle hodí pod kardigán. Kupo, nesnáší, když to řeknu. Tak mě to nevadí. Jo, jsem to nadávám. Přijde, že seš jenom jako zatratla, no. Je to přijde vtipný. Ani trošku to nebylo vtipný, to je jedno. Protože to jsou takový krásný tílka. Ono pod něma nemusíte mít podprsenku, protože v nich už ta podprsenka je a stalo to asi 100 to tílko a bylo hrozně příjemný, hezký a já jsem si vzala jenom jedno. Ještě Maria, proč? Takže se tam potřebuji mít pro další, protože to je naprosto nádherná super věc a v Primarku, jakmile to nekoupíš, tak to tam příště nenajdeš, jako. Takže... Takže jsme, jak se říká, on the clock, protože musíme být rychlí. Jo, ale jinak si fakt nic jiného nesmím koupit, protože to nevíde. Jsem se toho koupila. Aha, už, takže jak tam bude stage verse sekce, tak ty nic. Ne, já do ní nepůjdu. Fakt do ní nepůjdu. Taková lež za bílého dne? Ne, možná se kouknu, ale nepůjdu tam. Jako z dálky. Jo, jenom takhle, jakože... Jako takhle, protože na dalekohled... No, fakt se jenom kouknu. Dobře, tak jo, takže nám držte palce, dneska, asi už jste pochopili, že dneska je pro nás velký den. Kuba se jde nasnídat a chtěl by, aby to bylo na vlogu. Co máš dneska ke snídaní? Já nemám nic ke snídaní. Dneska mám obložený croissant. Včera jsme byli v Globusu, teď už na nákupu. Zdravíme Globus. Globus je za prvý fakt super. Jo, zdravíme Globus. A za druhý... Mají tam tady ty obložený věci, který tohle stojí 40 korun, to normálně stojí třeba 350 korun na Starbucksu. Takže to se vyplatilo. Ty sýr.
sýr. To mám pro trošku tady. Sýr! Já jsem upřímně trošku nervózní z toho jít jako sama do Primarku a natáčet tam na tady tu kameru, takže doufám, že uvidíte nějaký záběry z toho. Ale možná to bude trošku nekomfortní pro mě, protože přece jenom natáčet doma a natáčet venku, to je něco trošku jiný. Byla jsem ovlivněna internetem a začala jsem nosit ty ulízlý culíky, co nosí úplně každá holka. Dokonce jsem se našla i různý tutoriály, jak to jako dělat, aby tady furt byla ta pěšinka a tak, takže to už jsem se docela vychytala. No ale furt mi odstávaly vlasy a tak jsem si objednala z Temu tohle tu tyčinku na vlasy. No a musím vám ukázat, jak moc hrozná je, protože to ani není možný, jako. Potom, co mi dorazila ta tyčinka, tak jsem viděla spousta TikToků, kde prostě holky doporučovaly nějakou tyčinku z DMK za asi 80 korun, takže to se asi vyplatí mnohem víc než tahle ta z Temu, která nechává prostě úplně takový divný bílý stopy ve vlasech a nejde to vůbec rozmazat. Takže já si tady dneska zkazím svůj účes, bych vám to ukázala. Mám nově umytý vlasy, nic jiného doma nemám, to v DMku jsem nenašla, to je asi vyprodaný kvůli tomu TikToku předpokládám, takže si to aspoň udělám trošku tímhle, protože mě furt rostou nový a nový vlasy. Tady, když se na to kouknete, tak ono to prostě furt vylítává. Potom tohle to vůbec jako nechápu, co to má být. Takže je na čase to zafixovat. Třeba to dělám jenom úplně špatně, jo, ale prostě si to takhle vezmu. A jedu s tím. Počkej, proč to teďko docela funguje? Ne! Vidíte to? Vidíte ty hnusný bílý kousky tam? Koukejte na to, já se to prostě tady takhle dám na hlavu. Na ty vlasy teda, ne na hlavu. A jako ano, ulízlo to, ale když se kouknete zblízka, tak tam jsou hnusný bílý kousky. To ani nejde už rozmazat, takže prostě to fakt vypadá, že tam mám lupy, nebo že mi nasněžilo na hlavu, nebo já nevím, prostě vypadá to divně. Takže tohle to určitě nemůžu doporučit, ale dneska možná vyhledám ještě DMko a zkusím se kouknout, jestli tam náhodou není ta tyčinka, protože já bych si ji docela dost jako přála, protože jako rozdíl mezi tímhle a tímhle je docela dost velký. Vypadá mi jako, že jsem se možná i snažila trošku upravit. Takhle to vypadá, teďkon to je ulízlý, ale schválně se to nechám v průběhu celého dne a jsem zvědavá, kolik to vydrží, protože si myslím, že to nebude zas tak slavný a že mi ty vlasy z toho brzy vypadají. Nebo takhle, jsem si skoro jistá, protože už jsem to jednou měla a vypadaly mi. A zase bylo to v posilovně, kde jsem byla spocená a tak dále, takže uvidíme, co to přežije v městě. Vymyslel jsem novou životní taktiku, jak si prostě ulehčit život. Nebo radši ulehčit, ale jako prostě jakoby. No, ulehčit. Takže, moje nová teorie je, že když si vždycky dělám prádlo, tak vždycky jsme to dávali do obýváku, kde mi nevadilo kolem toho chodit klidně třeba 2 týdny a prostě to tam viselo a bylo to všem úplně jedno, protože se nemám někde v rohu a nikomu to nevadilo. Takže já jsem vymyslel to, že si to prádlo pověsím ve svém pokoji, kde mi to vadí, nemůžu vůbec za těch skříní, který potřebuju a je to nepříjemný tady. Mm-hmm. Takže logicky si ho pak budu muset uklidit hned vlastně jak uschne, že jo, protože mi to tady vadí jakoby. To dává logiku. Už tady stojí týden, tady ta logika vůbec nefungovala a i tak si to vždycky jenom posunu, dojdu do skříně a zase to tam vrátím. Takže nemůžu doporučit. Kdyby nad tím přemýšleli někdo jiný, tak já nemůžu doporučit. Děkuji moc. Já jsem to chtěl říct. Jo, to jsou prostě rady. A porady šipanská na nás. Akorát jsem objednala nový stoly, které jsou polohovací, protože už jsme se dohodli s pánama, že vlastně nám zítra odvezou gauč, takže budeme mít konečně dole volný obývák a budeme moct začít stavět to naše studio, co tam chceme stavět. A doufám, že během pátku nám to dorazí a budeme to moct tady společně stavět všechno. To bude velká zábava, protože Kuba miluje stavění prostě čehokoliv, jo? Mega moc se těším na stoly, hlavně proto, protože oni mají fakt hodně šroubů v sobě. No. A já miluju vrtání šroubů prostě a obecně tak jakoby kraftění, no, prostě já miluju tyhle ty věci. Já jsem to právě říkala, že ty hrozně rád skládáš věci. Já to tak mám, já prostě, a čím těžší a čím víc mi to jakoby nejde, tím vlastně mě to víc baví, i když by někdo řekl třeba, že ho to jako už jako, jako dá se říct jako tak ne, já naopak to pro mě začíná ta zábava, když přijdou ty problémy. Jako výhoda je, že ty stoly máme dokonce 2. Vždycky jsme dělali jenom jeden stůl, no. Což už samo o sobě mě většinou úplně položilo, jakoby.
ale dnečkon si dáme rovnou dva. Takže já se těším. Já se taky těším, protože já si toho moc zúčastňovat asi nebudu. To je pravda. Takže vždycky, když se ty zúčastní, tak to mě řveš jenom. To neříkej. Není jenom hlasitěji dávám instrukce. Vyšel do p***. Napovídáš? Ty taky. My jsme si totiž koupili ty stoly polohovací, takže vlastně máme nohy a potom máme tu desku a do té desky se musí vyvrtat díry, protože oni tam nejsou dopředu udělený a to bude muset udělat Kuba a pak to bude muset se jí sešroubovat a prostě to postavit. Takže to prostě bude velmi zábavný a užitý. Doufám, že už pátek. Za chvíli už jedeme, já sedím ještě u stolu, mám takhle krabici na hlavě, protože tady ještě dělám YouTube video, ještě ho tam uploaduju, protože jsem zjistila, že jsem všechny zvuky udělala špatně a prostě jsem to musela celý posunout a exportovat znova, no prostě hrozný. Každopádně, kdybych se tu krabici odendala, tak to vypadá takhle a nevidím vůbec nic. Takže jsem si udělala takovouhle provizorní čapku a jdu to tam dát, vydáváme náš první vlog dneska, takže doufám, že se to bude líbit. Už hlavně nemáme moc času, takže já se pak rychle musím naobědvat, oblíknout a musíme vyrazit. Dneska mám zase na chodu už připravené jídlo v krabičce. No a abych to furt neměla stejný, tak se to teďkon někde i zapejkám třeba do tortily nebo takhle, že to potom chutná o něco líp. Takže dneska si zapeču tady tu kinu a tofu a zeleninu do tortily. Přehnala, co? Ježiši, to je hrozně normální. Myslela jsem si, že se udělám dva, ale mě nevyzbylo tofu, takže jsem to trochu přerbala tenhle ten jeden, takže mám takový jeden a půl jakoby v jednom, tak doufám, že se to tam celý nerozsype na pánvi. Co? Jsem se zakoukala do TikToku a spálila jsem to. Dobrou chuť. Takže my vyrážíme na naši dobrodružnou cestu. Vyrážíme. A jestli babička bude odvážná, tak pro ní máme jako dárek švestky. Takže babi, drž se. Nesmíš plakat. A sebou i vodu, protože vždycky musím brát vodu, protože Kuba nikdy nic nevezme. Jo, to je fakt. No. Akorát jedeme, vyrážíme na naší dobrodružnou cestu, venku úplně extrémně fouká dneska. Normálně takže u nás jsou úplně všechny popelnice schozený, protože jezdili popeláři, takže jsou akorát prázdný všechny popelnice a všechny popelnice spadly. Takže jestli jsi dneska popelnice, tak nemáš dobrý den. Ne, dost pravděpodobně ležíš uprostřed silnice furt u nás. No každopádně, jak jsem se dělala ten ulízlej culík, tak jak jsem vylezla z baráku ven, tak můj ulízlej culík už byl rozčepířený, takže určitě to je tou tyčinkou stemu, ale určitě je to i tím silným vítrem, takže dneska prostě není dobrý počasí na lízlý culík. Zvláštní, že ať tady jedeme v jakoukoliv hodinu, tak vždycky, ale vždycky tady prostě bude zácpa, jako. Já nevím, jak se to jmenuje. Jak se to tady jmenuje? Spojka? To ještě není jižní spojka. Možná jo. Je to jako jižní spojka, řekněme. Je to taková jižní spojka. Mně vždycky přijde, co ty lidi jako do háje dělají, že tady sedí v autě s náma, jako. My očividně natáčíme YouTube, to oni taky, nebo co? To jsme tady všichni YouTubeři. Takže tady stojíme v úžasný, krásný koloně. Tak snad to stihneme. Jako já jsem si teda myslela, že v jednu hodinu odpoledne tady nebude narváno. Ale očividně jsem se mýlila. Akorát jsem vyprovodila Kubovu babičku a jdu teďkon sama do Primarku. Má něco auto. A
Tak se pojďme kouknout, co mají v tom Primarku. Hned u vstupu jsem viděla činy, který jsem hledala v Německu hrozně dlouho. Oni je tam měli vystavený na figuríně, ale jinak je tam neměli v tom Německu. A tady je měli, takže jsem si vzala svoji velikost a říkala jsem si, dám tomu šanci, vyzkouším si to v kabinkách. Začala jsem tady pokukovat po nějakých Stitch věcích, ale nic jsem si nevzala. Pak jsem tady ale viděla z druhé strany slevy a byly to úplně šílený slevy. Prostě tady byla členka za 20 korun, hot and cold pack za 50 korun a tak dále. Tak já jsem nějaký ty věci tam čapla teda, protože jako slevám si neříká ne. A potom jsem tady viděla tenhle ten face steamer, který jsem taky chtěla hrozně v Německu, ale stal asi 500 korun a tady byl slevněný na 180, jakože halo, jak to, že je to tak hrozně moc zlevněný. No takže jsem ho taky čapla, jo, prostě nebudem si nic nalhávat. Vzala jsem ho, protože jsem to fakt chtěla vyzkoušet. No a jedeme dolů do dolního patra, kde mají teda pyžama, potom tam mají ty pokémoní věci a tak dále. Já jsem hledala to svoje vysněné tílko, vůbec jsem nevěděla, že to je pyžamo. Prošla jsem celý Primark a našla jsem to potom v pyžamech. No a potom jsem ještě našla tenhle ten shapewear, který by měl být úplně stejný jako Skims, takže to chci vyzkoušet, jestli to je opravdu pravda. No a potom tady už máme tu pokémoní sekci. Já jsem teda vzala tu kupovou vysněnou flešku, tak doufám, že teďko už ji nerozbije. Našla jsem tu láhev Yuppie. Jdu si tady vyzkoušet kalhoty, který jsem viděla a flight se mi líbí. Džiny se děly fakt skvěle, byly hrozně pohodlný a vypadaly dobře, takže jsem si je prostě vzala. Potom jsem ještě vyšla z kabinek a ještě jsem naposledy koukala po nějakých těch Stitch věcech. Tady vidíte všechno, co tam mají, tak kdyby vás něco zaujalo, to si tam můžete jít kouknout, mají tam toho opravdu, opravdu hodně. No a potom už jsem jenom platila a šla jsem pryč, takže to bylo užitý. Pak jsem šla ještě do Rossmana, jsem si říkala, že bych chtěla najít tu tyčinku na to uhlazování těch vlasů, ale když jsem byla v Rossmanu, tak mi volal Kuba, ať už jdu zpátky za něma. Jsem šla do nějakého Rossmana, kde bylo jenom jídlo a věci na vlasy, jako šampony a tak, takže jsem to moc nepochopila, ale nic jsem tam nekoupila. Tak to bylo dost náročné, kde by byl řekl, že v jednu hodinu odpoledne tam bylo tolik lidí v tom Primarku. Teď už se vracím zpátky za Kubou a za babičkou, ještě ani prej nebyly na řadě, takže to s nima budu čekat v čekárně a pokud se nevšimli, tak vycházím kopec právě, takže jdem dovnitř. Tak my máme hotovo, jdeme od kožní s tím, že babička tam teda furt čeká a my pro ní dojedeme. Je úplně celou dobu prší a já už jsem ulízla, ale hnusně ulízla, přitom mám celý mokrý a už jsem to prostě vzdala. Ještě předtím jsem si na sebe brala kapuci, ale už na to kašlu a budu chodit jako hnusný mastňák. Ne, to není pravda. Je to pravda. No nicméně, babička to zvládla, takže za odměnu bude mít babička v životě Starbucks dneska. Jo. Takže bude taste Starbucksu. Máme medový kuličky, nebo spíš Kuba a babička. Máme frappuccino. Máme naše kávičky. Já jsem si dala ovesné cappuccino a Kuba a babička mají frappuccino v tom hrozném počasí. Babička má poprvé v životě Starbucks, takže jsem dost zvědavý, jak tohle dopadne. Musíme udělat taste test. First time taste test. Kdo byl kdy poprvé v životě ve Starbucksu? Nikdo, že? To koukám. To je krásné. Pro koho to je? Tak říkám pro Haničku. To je nádhera. Tak ochutnej poprvé v životě. Poprvé v životě Starbucks. To je úžas. Ježiš, to je nádhera, to je chuť. A nebude... Co děláš? Jako fakt? A já to myslím vážně. Já myslím, že si hraješ. Ne. Dobrý? Ježiš, to je výborný. No, děkujem. Spokojená nějak až moc. Toho karamelu je tam hodně, to je super. A ta káva je tam taky cítit, jako to nic, ale ježiš, to je dobré. Už je 6 večer a konečně jsme dorazili domů. Na cestě naspátek se hrozně rozpršelo, byla hrozná tma. Stěrače nám pořádně nefungovaly v autu, bylo to takový náročný a trošku nás to uspalo. Ale jakmile jsme se vrátili, tak zlaťák jde s... Zlaťáku, super, jsem ráda, že jsi počkal, až tady budu s tebou. To je naprosto výborný, děkuju moc. Si potřebujeme mít hned uklizíno, že jo, potřebuje ten full service, takže výborný. Já už mám docela hlad, naštěstí mám v ledničce připravený polívky, takže si do nich jenom dám cizrnu, polívku si dám a dám si do toho nějaký semínka, takže já to mám docela jednoduchý, ale Kuba celý den nic nejed, takže... Ten to má trošku těžší dneska, no. Počkej, co děláš? Já myslím, že jíš, ne? Že jsi vytuhnul. Ne, jsi špatně, ne.
Kdybyste se ptali, jestli je dobrý nápad nežrat úplně celý den, tak není. Je to blbá. Není dobrý nápad nežrat celý den a pak si dát Starbucks frappuccino? Cože? Jak to? Já jsem to taky nečekal. Ty jsi to nečekal? Ne, mě to taky překvapilo. No, tak to nás překvapilo všechny asi. Jo. Napište, jestli vás to překvapilo. Já jsem hodně překvapil. Je fakt špatně. Já fakt myslím, že se poblil. A frappuccino bylo docela dobrý. Jo. Jenom pak jsem udělala špatně. No. No a kdyby vás zajímala ta tyčinka z Temu, jestli fungovala přes celý den nebo ne, tak sice měla těžší podmínky, protože jsme vlastně chodili venku v dešti docela a tak dále, ale i tak si prostě můžete všimnout, že ty vlasy úplně vypadaly, hlavně tohle, to mě úplně vytáčelo, protože to vypadá, že mám úplně hnusný mastný pramínek vlasů, že jo, přitom to je jenom nagelovaný od ty tyčinky a vypadlo to, takže to vypadá opravdu hrozně podle mě. Budu hledat nějakou jinou alternativu. Tady mám v lednici takhle svoji záchranu, když se mi nechce vařit. Objednala jsem si vlastně takový polívky z košíku, stojí asi 60 korun jedna a oni vydrží asi tak rok, myslím, že jsou do roku 2025. No a jsou úplně výborný, když do toho prostě jenom dáte cizrnu, nějaký semínka a je to ta nejlehčí večeře, to si prostě můžu udělat. Večeři si většinou dělám už takovou jednodušší, protože už mě večer prostě nebaví vůbec vařit, takže si třeba udělám nějaký chleba s humusem, nebo právě tu polívku, nebo nějaký jednodušší jídlo, abych to měla rychlejš, protože fakt dvakrát denně vařit. Ne. Mám tady předvařenou cizrnu a malinko cibule. Ježiš, to je možná hrozně moc. Tak. Dýňový semínka. Sezamový semínka. Nově jsem od mámy dostala tyhle ty konopný semínka na vyzkoušení. No a z polívky je docela výživný jídlo. Už jsme na večeřený, ještě jsme si chvíli dávali pauzu a teďko jedeme cvičit. Takže se potom vrátíme asi později večer. Akorát jsme se vrátili z posilovny a Kuba má dneska trošku takovej smutný den. Jak to? Ne. Jsi takový smutný prostě. Jsem smutný. Já bych tě chtěl rozveselit. Já jsem hodně smutný. Já bych ti tady chtěla říct, že když jsem byla v Primarku, tak jsem objevila tu tvoji flašku. Ne. Jo. Pikachu? Pikachu flaška. Takže ti slavnostně přidám. Ty jsi koupila? Jo. Tak ale to je slavnostní tohle. Ta-da. Pikachu! Nejlepší den mýho života. Počkej, a ty ko svoje porovnáme ty flašky. Jo, tak jo. Jak moc se smrskla. Takže ukáž, máme dvě flašky. Vypadají stejně, ale jsou trošku jiný. Ježiši, ty jsou... Co? To se smrsklo tak moc, to je vůbec možný? Dej to jako úplně k sobě. Co děláš, prdele? To se docela smrsklo tak o půlku. Ale i jako vejškově úplně všechno. To je hruza. Tak ale domičky... Ne, domičky ne, ale už víme, aspoň už víme. Tahle by mohla vydržet díl než den. Snad teda. No a doufám, umej si to ručně. Jo, to asi udělám. V Primarku jsem toho nakoupila ještě trošku víc, jak jste viděli, tak tam byly nějaký ty slevičky na nějaký věci, co se mi líbily už hrozně dlouho. Protože nějaký věci tam je prostě furt. Takže holík si uděláme v nějakým dalším videu. Nebo zítra. Takže my moc děkujeme, že jste se koukali. Děkujem. Budeme moc rádi, že dáte like a odběr. Děkujem. A vidíme se u dalšího videa. Ahoj. Ahoj.